Turecko, tam jsem byl. To bude na YouTube, tak jako tam by neměly být taky tyto. Jo, natočeno, hotovo. Vypadni od nich, nějaký Azerbajdžan. Muhamed nějaký, ne? Tajsko. Vod? Nemá. Ona se získala. Co to má za FPS kameru? Ale byla písničkou. Protože byl... Já? Vy jste na holky zase. To je nějaký polopolák, ne? Co tam bylo? Ten typek si hodil. Si to? Jo. Zastav to.